všichni hráčky a hráčky se dílou asi a už konečně pod posledního dílu. Jenom pardon, že jsme takové jakoby na to, ale my jsme velice velice pomalě extrémně moc času. Takže Jo, můžete dát like a my musíme zdrhat jako... Mám jinak pizzu, mám i lékárničku po nouzových případy. Ta moje pizza byla zkažená. Ne. Já se musím napít. Pojď. Jo, já zapomněl udělat zdot, ale to je jedno. Napiju se ty koly. A lékárničku byste potřebovali, takže řekli Matíš. He's drawing. To se topí, musíme ho zachránit. Dívejte. Já se tady můžu někdo utopit. To je tak těžký přejít jenom ten most. A vidíš tamhle to? Jako tam je takový tady u tohohle, tam je takový tajný achievement, že musíš koupit za 20 dolarů takovou flašku. Jakoby, a tím, že ji vypiješ, získáš achievement. A tím pádem bys mohl být to lízátko. Jako, já bych ještě možná použil to lízátko, když ho mám. Takže, hele. To je velice jednoduchý pálku. Jestli to nedáš, tak nevím, co uděláš. Jako a kde tady? Tam. No. Tady bys musel, ale to je jakoby takový těžký pálku, docela i řek a jako... Kdybych to nedělal. Ne. Ale dávej si pozor, kdyby se někdo... Pomoc, prosím, děkuji vám. Až tam budeme, já tě vyhýruju, když tak. Potřeboval. Nebo samozřejmě, mě by zajímalo, jak sakoty dokážu vytáhnout. Když jako asi nemám moc velkou, jen jako někde se zase... Ale ty máš hodně malou energii, já tě vyhýruju. Ne, dop! He's drawing. Prosím. Yes. Dělej, pojď, nevěř tomu. Sem. To někdo to má málo energie? Já. Jo, vlastně. Ty si jenom nemáš zas. A ta holka tady vydělala. Tady bych někoho možná mohl vydělat. No, vysokou to máš taky, hej. Máš zase málo. Mám plnou. Já Jsem připraven. Já jsem tady nějaký holce pomohl, ale nemůžu přesně pomáhat furt. Heal me. Ale já už to můžu použít jen jednou. Já to nemůžu plýtvat. Nebo, hele, kdo tu má ještě málo? Ty máš hodně. Silný. Ale já ty ještě vyhýlu. Máš hodně, já mám taky hodně, máš fakt hodně. Já vyhýlu. Ale bacha už. A já bohužel nemůžu vyhýlovat sebe, už to můžu použít. To jsem 0krát. No já už si vezme svůj zbraň. Já se tady ještě napapal lízátka. Nemám teda plno, ale to nezeš. To. Já nenávidím ty spajky, ty nenávidím. Ahoj. Jo, vlastně teďka nejsou spajky, teďka máme tady ty. Máš, že tady nemáme třeba 2 kuchaře, to by nebylo moc jednoduchý. 3 taky to mám. A jsou docela easy. No jsou. Tady nám hodně z toho, já to chci dokončit, já to zase chci vědět. Nebo jako, já jsem to dokončil samozřejmě, ale... To bylo easy. No, hlavně jako když potom... skvěle, já jsem si to taky. Vypadám teďka vůbec útočit? Ne, teďka bude jakoby... Spajky budou, ne, tohle to bude, ach jo. Ne, prosím, ne, já to nemám hlad, Nejhorší, když to schodí. A moje životy, ne. Prosím, skvěle, nech mě. Co jsem ti udělal? Já jsem jenom občan, ale já jsem ti prostě nic neudělal. Zabil jsem ti snad někoho, třeba z hodiny, nebo jsem takovýho. Nejhorší, že já už prostě 0krát můžu používat lékárničku. Já už ji na někom neudělám. Jsem rád, že mám ještě ten dout, který jsem si schovával tak moc. Ale ty máš dost věcí. Ale... Utíkej od něj. Teďka budou možná ty zpátky, já už ani nevím, já už si to moc nepamatuju. To je tak 2 měsíce zpátky, takže to bylo tak prostě oplání nějaký začátek práce, takže... No to je jako tady vlastně můžu mít vůse, zbraň, ale je to jedno. Prosím. Ono se tady neukázalo to červené, nebo jsem byl asi slepý nějaké.
To je všechno? No to není všechno, to není všechno, to není všechno. To není všechno, to není všechno. To není na... Musím se zapapat doutu. Ale ty máš extrémně moc healů. Já jsem tě nemusel healovat, protože že ty máš moc healů a já jsem to mohl využít své to, jakoby, já bych potřeboval heal. A já nevím, jestli mám někde lékárničku a nemám čas psát do chatu hlavně. Jako, a nemůžu už nikoho vyhealovat, protože jsem mi utlačil a já už nemám ani heal po sebe. Já už prostě nemám ani heal. Nejde nám vyhodit, že bys mi to vyhodil. Já mám už low energy. Já už mám low energy. A já nemám heal hlavně. Tak nestůj pořád. O to se snažím. Ne, mám low energy. Ne. Prosím, já chci přežít. Já chci přežít. Prosím, přežít. Ale nemůžu hlavně vyhealovat sebe. To je blbý. Bych mohl říct, že teďka budou ty spajky. 2 hity a jsem... Ty spajky ale jsou hrozné. Ne, nejsou. Ne, teďka je tohle. Chlaňte mě. Prosím, chlaňte mě. Tak 3 hity a je po mně. A jako peníze z toho stejně nedostanu, takže mě je to... Já se bojím, já tam nejdu, já tam nemůžu. Jsi sám, kdo má very low. Tak ty máš healy ještě k tomu, jo? To je zase blbý, že No. ty si můžeš vyhealovat, jak chceš. Bacha, teďka. Jestli tohle přežiješ, tak jsme to vyhráli. Si počkat, nejsou spajky? Prosím. Je, zdrohej. Je to... Co psal? Zdrohej. Amo, já mám extrémně malou energii. Pojď! Já mám víc energie než... Prosím. Jo. Pauzě, že mluvím to vás prostě, ale... Já jsem celá, jakoby, já chci, aby to konečně bylo u konce, prosím. Už prosím, se zastav. Už to zastav, prosím. Jo! Prosím. Jo! 3 díly. Děkuju vám, já se teďka můžu rozmátit na kafe, jo. Yes. Teďka už to doma nebude, teďka budu jenom užít si to. Jinak já vám něco povím, ale ne teď, jo. Teď ne. Uvidíte to potom. Nebo uslyšíte to potom. Je ten Zeps takhle, nebo on se tady objevil, jo, nebo neobjevil? Jo, to je jeho krumpáč, no. Já nevím, to jaký máme ale je to celkem jedno. Asi. Tady asi. Mě zajímalo, jestli se sem sakra ten Zeps dostala, to je jedno. Pokud se vám povím. Ale zatím nedali to. Už ty policajci nebyly tady dřív. Mě je zatkli, ale tady prostě nejsou. Vím, že tady jsou 3 a jsou tady 2 policajti. Tak já jsem rád, že jste se ten 3 díl tohohle užili. No, tohle je good ending. Takže můžete dát like, odběr u toho posledního dílu, jakoby u toho druhého dílu na konci se trošku omlouvám, trošku jsme byli jiný, ale tak proto ten díl to bude všechno, takže zatím čau!